já jsem Maki a vítejte se další Roblox se Svendou. Jus. Dneska tady máme takový tematický escape, budeme utíkat ze školy a budou nás tady nahánět zombíci, no jako většinou, že jo. Očividně máme tady spolužáka, který je fakt hodně vyděšený. A budeme mimo, no. Potřebovat klíč, který je celkem lehce dosažitelný, jinak kámo, tady mají mozek. Ten je dost hnusný teda, no. A matiku. Okej, okay, to bych nevypočítala ani já. Ježišmarja, fuj. Rovnou se do toho vrhneme, protože jo, tak tady asi vypuklo nejenom nějaký zombíci, ale nějaká radioaktivní voda. Oh, my se určitě nacházíme v tom někde, jako ve škole, která je blízko nějaký továrny a tam dělají pokusy. Jo, a že z ní vytejkají nějaký takový ty syrajty, který tě přetvoří. Jo, přesně, že pro mě ve škole asi tady nebudou mít jen tak jako mozky v takových velkých zavařovačkách. To jako ne, no. A ty... Aha. Nesmíš máš se obejít. Já jsem se chtěl dotknout mozečku. Mozečku se chtěl dotknout, jo, Mendo, ale chytřejší. Jo, chytřejší, no. To ti už nepomůže, chytřejší už nebudeš. Jo, no, koukám. Je možná ten problém, víš. Dobrý, já už jsem tě dohnal, vidíš to. On je skvělý. Tady si vybíráme mezi štětcema. Jo, správnej štětec prostě si musíš zvolit. Jo, očividně to je červený a já bych chtěla se spawnout. Ona se mění barva. Zelený, no, pod tím, to je docela zajímavý. Cool. Ale, jo, fialovej tentokrát. Fialovej, mega cool. Jo, řeknu vám, lidi, malování štětcema nebo obecně jako třeba... Ježišmarja, máte tempery a máte, co bylo to druhý, čím se maluje? Ne, když maluje štětce. Jo, ale já se bavím o štětcích, ne o pastelkách. Ne. Máte tempery a... No, takový ty jiný barvy, no. Je to, barvy, vodový. Je to víc vodový, máte to v té paletě. Napište mi to do komentářů, protože teďka absolutně nemám vše, jinak se to jmenuje. Snad naposledy jsem s tím kreslila na základní škole. Já taky. Ježišmarja, to už je ale jako hodně let, takže... Ještě bych to někde našla u babičky v takovém tom kufříku, který nosíte jako do školy, že v tom máte různý ty malovací jako potřeby. Asi to vytáhnout, jo. Jako vážně. Myslím, že, jo, myslím, že zrovna jsem měla, mám žlutej, je u babičky, je žlutej a je na tom krteček. Já zrovna nechci říkat, ale já ten kufřík jsem vyhodil hned, jak to bylo možný, jo. Tak taky vy to mám jako asi na památku, nebo nevím. Ježiš, chápete k čemu? To? Vždycky co odvezete k babičce, tak většinou tam všechno zůstane a nic se nevyhodím. No, jo. U nás to je takovým pravidlem. Takže myslím si, že tam by se našly věci i za krále Klacka. Kurňa, já to prostě neprojdu, ten třetí prostě mě dělá tady problémy. My jsme zase vlezli do ventilačky, ale tahle nějaká jiná ventilačka, taková, kterou jsme ještě neměli. Taková velká, viď? A taková trošku rozbitá. Všimli jste si toho tady, jak tady lítají ty kusy jako nějaký ty turbíny a ono nic, jako žádná turbína tam není. No hlavně kolem nás lítá všude možně prach, když si všimneš. Jo, to jo, tak to jsou prostě jenom partikly, to není až tak jako zajímavý. Ne, já to prostě dneska nedám. Ježíš, a co ti to dělá problém, když jdeš jenom rovně zahneš? No, ale... I předtím ta ventilačka mě dělá problém, že jsem prostě nemohl projít vůbec. Jo, tak jo. No, abyste pochopili, možná vím, proč je Venda vyčerpanej. Teďka jsme vlastně obědvali, takže kdo jí, tak dobrou chuť. Ale točili jsme hodinový video z videa... A! Kam to jdem? Zabugovaný zombík. On je zabugovaný, ježiš. Co teď? Jo, běž dál trošku. Jo, dobrý, fuj, už jsem se lekla, tyjo, teďka si řeknete, doha, já co teď? No, točili jsme hodinový videjko a chápu, že už je unavený, protože to bylo lamantní mozku a klávesnic. Jo, to bylo šílený. Ne, že ne, ten... Nějaký vysoko, ne? Ten zombík jako má dobrou dutinu. Dobrou dutinu? Cože? Dobrou dutinu, která se skládá i z jiných ostatků. Tady máme dokonce i pizzu na rád, tyjo. Má pizzu v mozku, nebo já nevím, jak to mám chápat. Do prčic. Jo, teď umírá Maki. Teď umírá Maki, ano. A ne, že ne, trošku trvá ten spawn, ale to nevadí. Pizza salámová. Ježišmarja, tejpe, lítá nějaká kost, vidíš to? Jo, vidím, no, umřela jsem. Musíš se vyhnout kosti, obří. Jo, ona lítá z jedné strany na druhou. Musíte právě vychytat. Právě. Jdeme. Rychle, ještě. Ne. Já radši čekám, kdyby náhodou. Tohle je zajímavý, tohle je vlastně novinka. Nebo to neznáme, takhle. Jo, a jo, dokonce, to je nový.
Zombík má srdce, které mu tluče, což je nemožné. Že má, no, to se fakt divím. Což je kurňa, možná... ale... Třeba má city, my mu je kazíme. Spíš ne. Ok, je tady zipline dokonce. Tě, já nevím, Maki, já fakt jsem dneska mimo. To nevadí, Vendo, nevadí. Já teďka jdu po zipline, jsem asi zavěšená za culíky. Za culíky? No fakt, to tak vypadá prostě. Že bych to dal. Maki, možná. Jo? Mám to! Věří, neboj, čekám tady na tebe, jinak máme tady fakt obří kosti, jsou tady i nějaký malí mužíci, vidím v té vodě tady v dálce, jo, vidíš, to se pizza. Dvakrát dokonce a dva mozečky, takový větší. Mužíci? No, jo a jo? Vidíš. Šmar, to je fakt a Vendovi to 100% drží takhle načesená ta jeho ofina, jak tam má, nebo jo. Ten vršek. Vypadalo tak se tam to zamotalo tak. A drželo to. Právě vypadalo to tak, to jsem si taky říkal, co to sakra. V podstatě, a... víš, co mi to připomnělo? S tím no. Je jeden díl, kdy vlastně, teďka nevím kdo, vím. Vlasy toho Ježišmarja Haďáka, tak jsou zlí, že jo? A nasadí si je Homer a má vlasy, jak je úžasný, rád, že má vlasy a z ničeho nic pak je zlej, ale on si to nepamatuje. Jo, něco mi to říká, no. Jo, skáču, rychle, hned, šup a au, dobrý on to. Pělý. A dostali jsme se dolů, jsem zvědavá, kde se teďka objevíme. Mhm. To jsme na nějakém hřbitově? Očividně, ale všimli jste si jako, kde nás vyprnou a oni tady jsou duchové dokonce. No právě, proto říkám, že hřbitov. Dobrý. To je fakt docela děsivý. Jen tak, jinak je zajímavá textura toho plotu. To teda, no. Ta je taková jako jiná než klasické jako Roblox, co má. A tady jako jdeme po náhrobku, zelený ruce, černý kočce. Víte, tam to je brutálně daleko, ne? Dobrý. A lopatka. Takže možná se z nás chtěl stát hrobník. Vlastně je vůbec ještě v dnešní době nějaký hrobník, to by mě vždycky zajímalo. Musí být, Maki. Nikdo no jo, se o to stará, že jo? No jasný, ale nikdy nikoho nevidíš. No já celkem pravda, často no? Chodím na hřbitov, jo, ale nic. Tam třeba chodí jenom jednou denně, třeba jen budu zkontrolovat a pak zase čau. Nevím. No, už jsem chtěla říct, že jsi fakt levej. Ta lopatka byla fakt jako miniaturní, tak jako za to nemůžu. No to nevím, jako měl se strefit. A teďka opět se jako někam teleportujem. Tady mám nějaký portál. Ne. Zpátky to... jsme ve škole. Jo, to by mě muselo sportnout. Jsme zpátky ve škole a máme tady zombíka, který po nás chce, aby jsme cvičili. Jo, máme tady jo. Zombí tělocvikář. Maki, co tam děláš ještě? No, mě to nejde portnout. Aha. Já jsem u toho portálu, klikám, skáču a nic. No, konečně, dobrý. Reset tomu pomohl, prostě asi jak jsi tam procházel ty, tak my jsme na vojně, tak to prostě nešlo. Prej na vojně, ne? To je ta škola, to je ten tělocvik, jak jsem říkal. Jaha, ono se tak trošku vypadalo. Máme zombie tělocvikáře tady, víš? Jo, tak. A musíme prostě přejít přes ty žbrdliny, všechny možné věci, no. No, musíme být prostě asi namakaný, nebo já nevím. Já nevím, tak asi trénujeme na to, až třeba nás budou chtít nahánět, chápeš? Jo, takhle. A nebo já bych se spíš jako říkal, že nás nahání ten týpek, víš, jako jo? Ne. Vážně? Tady dokonce máme i kužele. A kanon máš tam přímo před sebou. Vážně? Tam to bylo strašně úzký, jak to jako člověk má přeskočit. Tady to je v pohodě. A tady je to uší. A tady je to fakt ús, prosím. Dostalo se tam moje tělo? Na ten checkpoint? Vypadá to, že ne. No, já teda se taky přiznám, že jsem to taky teďko nedal. Takže já to vidím na to, že asi obskočím úplně kompletně ob ty dva. To nejde. Hele, těsně se dotýkám, prosím. Ne, nejsem tam. Teda pěkně na pěst. Ale teď se moje tělo dotýká checkpointu, takže prosím. Ne. Mám to. Ty jsi nějak zeměl legraci. Fakt musíš jako úplně, jakože pomalu skočit a držet. Jakože prostě fakt jako na milimetr, chápeme se. Vlastně. Do pravítko, kružítko a musíš, dobře, tak nic. Mám to. Čekala žádný pravítko, kružítko. Že ti to bude trvat déle. Tam nás to vytřelí, jo? Ke konci, vidíte tady tu moji sochu? Tam je moje socha. Tam je moje socha, mohli jsme udělat čepku, jako ještě ruce dopředu, aby jsme mohli letět dál. To je moje socha. Oho, mani, my jsme nějaký super lidi, protože jsme úplně přistáli úplně na nohu, úplně bombasticky. Cool. Jsem se očividně někam můžem dostat, to riskovat? Nevím, jestli chcem to riskovat.
chcem. Jo, někam nás supportuje. Tady mi to asi končilo, doufám, že se vám to líbilo a tohle si natočíme příště, protože to vypadá pak kruta přísně, takže tak. Doufám, že se vám zatím daří ve škole, užívejte a my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.